On bol nesmierne odvážny a pritom podceňovaný, nenápadný. Ale ako sa nakoniec ukázalo, zohral veľmi dôležitú úlohu v studenej vojne. A povedzme si to na rovinu. Hlavný dôvod, prečo ma vyslali do Prahy, bol on, pán Kroča. No, když tatínek vlastně umřel v tom březnu 76., tak bylo to hrozně rychle, nikdo to nečekal. Jo, nebylo to tak, že by byl nějakou dlouhou dobu v nemocnici, prostě přišlo to vysloveně ze dne na den. Takže jediné, co si pamatuju hodně intenzivně, bylo to, že maminka to psychicky naprosto nezvládla. Tajomstvo spolupráce s britskou rozvědkou si Miloslav Kroča odniesol do hrobu. K zjisteniu, že bol dvojitým agentom, došla štátna bezpečnosť náhodou. Toto odhalenie bolo doteraz pripisované iniciatíve vdovy, ktorá doma zbalila služobné písomnosti manžela a zaniesla ich na jeho bývalé pracovisko. No to je práve jak taková ta záhada, jak vůbec a proč a z jakého důvodu vlastně manželka odnesla všechny takovéto dokumenty, proč je vlastně odnesla. No, já jsem na 99% přesvědčená, že v podstatě maminka je v tom naprosto nevinně, že v tom vlastně mám prsty já. Protože vzhledem k tomu, v jakém ona byla v psychickém stavu, tak jedna z věcí, kterou jsem si říkala, že by jí mohla pomoct, bylo, že vyklidím všechny tatínkovy věci. A měl zamčenou skříňku, kde měl asi, teda jsem předpokládala, nějaké věci z práce nebo něco. Nicméně tam bylo samozřejmě obrovská spousta věcí, písemností. Jediné, co si pamatuju, doteďka to vidím před sebou, to bylo krásný. Byl obrázek rukou nakreslený, kde byl jehličnatý stromeček a druhý jehličnatý stromeček a tamhle křížek a tamhle kolečko. Jsem se říkala, co si to jako ten táta maloval takovýhle obrázky. Takže já jsem vzala prostě komplet všechno, co bylo obsah celý té skříně, dala jsem to do tašky. No a my jsme měli určenýho vlastně statínkova zaměstnání, teď to řeknu, styčného důstojníka, že kdybychom cokoliv, kdykoliv potřebovali, tak máme zavolat a že nám vyjdou jakýmkoliv způsobem vstříc. No tak se vyzval, aby teda si pro ně přijel, takže takhle oni se prostě dostali do rukou teda toho ministerstva. Keď sa kolegovia vlastne pozreli na to, čo ide, tak veľmi rýchlo zistili, že tie inštrukcie písané po anglicky boli najväčšou pravdepodobnosťou inštrukcie od britskej spravodajskej služby SIS alebo MI6. No tenkrát, samozrejme, podľa príslušného zákona, to bolo ostré slovo, to bol zrádce. To je ako zrádce. Tam nebol nejaký kompromis, pochopení, že to môže byť nejak trochu inak. To byl obrovský provál naší služby, hlavně kontrarozvědky. Člověk, který v té době zastával velice vysokou pozici, znal všechny operace naše proti britským službám, znal naše agenty, které byly v Anglii, tak s tím se nikdo nechlubil a neříkal. Je to samozřejmě sen každé služby, když operuje v tom městě a ten člověk, který řídí veškeré operace proti ním, tak je jejich agent. Kroča musel schvalovat všechny lidi, kteří vyjížděli do Anglie, znal všechny operativní pracovníky rozvědky, kteří působili v Anglii, znal všechny operace, které se proti britským občanům konaly na našem území, takže byl to opravdu krtek s velkým K. Krtek byl vlastně spolupracovník druhé strany, který byl přímo v nějaké zpravodajské službě. Znamená tajný spolupracovník, špion, agent, kterého nikdo nepodezíral, protože byl jedním z toho aparátu té zpravodajské služby, ale současně dodával té druhé straně informace přímo tedy od zdroje. Kročová kariéra ve štábe nebyla typická. Po prvých troch rokoch na vlastnú žiadosť odišiel a ako dôvod uviedol zámer študovať na vysokej škole, na ktorú však nenastúpil. Napriek tomu je po roku prijatý na prestížne miesto v rozviedke.
Jeho kariéra byla velice slibná, nicméně on byl vyslán na studia do Moskvy, a kde se vlastně seznámil se svojí druhou ženou. V podstatě opustil původní rodinu a rozvědka ho vlastně vyhodnotila jako takový nestabilní kádr a byl přeřazen na krajskou správu ministerstva vnitra do Prahy na konci 60. let potom na druhou správu, což znamená na kontrarozvědku a dokonce na, posláze na úsek boje proti britské zpravodajské službě. Soudru Pavle, až dosud se říkalo, že bezpečnost má velké množství dobrovolných spolupracovníků, kteří hlídali občany. Co tomu říkáte? No, já vám nemohu přesně odpovědět, protože já jsem nastoupil před 10 dny a tímto problémem jsem se nezabýval. Ale mohu vás ujistit, že napříště nic takového nebude a my taky nic takového potřebovat nebudeme. Já jsem věděla, že tatínek je státní zaměstnanec a pracuje na ministerstvu vnitra. Konec. To byla věc, kterou jsem uváděla ve škole do všech dotazníků, když se ptali na zaměstnání rodičů a vlastně nic víc jsem nevěděla. Otce vnímám jako naprosto úžasného rodiče, který se mi plně věnoval v každé volné chvíli. Mám krásné vzpomínky na to, jak jsme spolu jezdili na ryby. Protože si pamatuju jednu krásnou událost, kdy tatínek dostal od nějakého známého úžasnou novinku vystřelovací prut. No a protože já potřebovala prut taky, tak mi uvázal kousek lanka na klacek a vyrazili jsme chytat ryby. No a když jsem ulovila já první rybu a on nic a já druhou rybu a on nic, tak ve finále jsem já seděla na břehu s vystřelovacím prutem a on měl teda v ruce ten dřevěný kolíček, který mi vyrobil. Měli jsme takový 3-4 oblíbené místa, kam jsme pravidelně jezdili podle tatínkova výběru. Vím, že se mi tam vždycky hrozně líbilo. Londýnská centrála má denně nejen čerstvé zprávy, ale i čerstvá jména, z nichž mnohá řadí hned do kartotek svých spolupracovníků. Do roku 68 se dá říct, že odolnost státní bezpečnosti proti penetraci západních rozvědek byla poměrně dobrá a skutečně do jisté míry mohla STB soutěžit nebo se považovat za rovnocenou některým západním zpravodajským službám. Pochopitelně nikdy nedosáhla kvality britské tajné služby, ale po roce 70 už právě díky defekcím, díky tomu, že se několik příslušníků ve významném postavení stalo spolupracovníky západních služeb, tak už STB jako rovnocenný partner západních zpravodajských služeb přestala existovat. Jako CIA nebo MI6 jsou mnohem větší služby, mají větší výběr kádru. Naše možnosti byly mírně omezené. Hlavně třeba mějte dělnický původ. Kolik lidí mělo dělnický původ a vysokou školu? Tedy byli schopni absolvovat ten intelektuální náboj, protože když už jste v takovémhle biznisu, tak tam musíte toho soupeře zaujmout. Pokud ho nezaujmete, tak ztrácíte tam body. Za těch 8 rokov, čo Kroča pracoval pre Britov, alebo minimálne tých 8 rokov, on mal viacerých tzv. Riadiacich dôstojníkov z tej britskej strany a tými boli vlastne spravodajskí dôstojníci, ktorí vystupovali ako diplomati na britskom veľvyslanectve v Prahe, takže mali rôzne krytia, či už boli prvý tajomník, alebo boli kultúrni ataše. A vymenilo sa ich niekoľko a my vieme, že tým posledným bol istý Richard Dearlove. Britskí a americkí spravodajskí dôstojníci, ktorí sú vysadení do zahraničia, vo väčšine prípadov ovládajú jazyk tej krajiny, kde pôsobia. Takže predpoklad je, že Richard Dearlove mal celkom dobrú češtinu a my vieme z tých zväzkov EŠTB, že sa ju učil, takže predpokladáme, že bol dostatočne fluentný na to, aby vedel komunikovať s Kročom. Kročovi tá angličtina nešla, takže to bol jediný spôsob, ako sa oni dvaja mohli dohodnúť.
Image britských tajných služieb je až príliš kontaminovaný bondovkami a rôznou špionážnou literatúrou, na ktorej si mnoho spisovateľov postavilo kariéru. Do Prahy sme prišli na jar v roku 1973. Najskôr som pricestoval ja, išiel som autom z Londýna a o niekoľko týždňov za mnou prišla Rosalinde s našimi dvoma veľmi malými deťmi. Takto začalo naše pôsobenie na britskom veľvyslanectve. Obávali sme sa, ako to zvládneme ako rodina. S malými deťmi v cudzej krajine. Nájdu si naše malé deti kamarátov. Bude tu pre nich škola. Budeme mať záhradu, budú tam parky. Boli to také bežné starosti. Vedeli sme, že to bude zložité. Uvedomovali sme si, že tam bude stiesnená atmosféra. V tom sme sa nemýlili. Úplne sme nechápali ten strach miestnych z toho, že sa náhodou zamiešajú do rozhovoru. Aspoň ja som mala dojem, že ten ich postoj bol taký, že si treba držať odstup. Usmiať sa, byť zdvorilý, ale nikdy sa aktívne nezapájať do žiadnej situácie. Veľmi dôkladne som sa pripravoval, preto som situácii v Československu rozumel. Študoval som české a slovenské dejiny, vedel som o komunistickom puči v 48., o udalostiach v roku 1968, o vrcholných politikoch. Mojou úlohou na veľvyslanectve bolo čítať české noviny a robiť pre veľvyslanca stručné prehľady správ. A musím povedať, že čítať každý deň Rudé právo nebola žiadna zábava. Keď Richard Dillef prišiel do Prahy, tak on prvé mesiace býval po hoteloch, až niekedy tak neskôr na jar sa ubytoval v takej vile na Skalní 14, v byte tam. No a prvé dni v tomto byte strávil tým, že prezeral všetky podlahy, steny, súterén, povalu a vlastne všetky súčasti toho domu. A toto na ňo nahlásil jeden tajný spolupracovník, ktorý vlastne na ňo mal dozerať a ktorý tiež býval ako správca v tom dome. Takže táto správa ako keby naznačila aj Štebe, že toto asi nebude len taký prvý tajomník alebo nejaký kultúrny ataše, ale že toto je asi človek, ktorý vie čosi o bezpečnostných hrozbách pre takýchto diplomatov a spravodajčíkov v zahraničí. Sledovať ma začali hneď, ako som prišiel. Bol som vytrénovaný proti sledovaniu a okamžite som si ich všimol. My sme, pravda, že dobre poznali ich techniky. Miroslav Kroča jako ředitel protibritského odboru dobře věděl, kdy má tento rezident sledovačku a kdy ji nemá, takže samozřejmě mohl, pokud měl sledovačku, tak by na tu schůzku nepřišel a ten kontakt by nemohl být odhalen. Ale z dokumentů, které se zachovaly v archivu bezpečnostních složek a jsou tedy k dispozici k nahlédnutí, je zřejmé, že státní bezpečnost nejenže netušila, že řídí takhle důležitého agenta, ale vůbec se nedověděla, že jde o britského rezidenta. Považují ho za diplomata, který má potíže s manželkou, který je takový jako liknavý, takže státní bezpečnost neměla ani tušení o tom vůbec, že je rezident, na to, že řídí Miroslava Kroču. Neviem, či štátna bezpečnosť tušila, ako dobre a dôkladne sme boli pripravení. Pokiaľ vieme, tak Kroča sa najčastejšie stretával so svojimi britskými riadiacimi dôstojníkmi v rámci Prahy, v tzv. Konšpiračných bytoch.
No a keď prišiel do týchto bytov, tak tam buď odovzdal nejaké dokumenty, kopie dokumentov, ktoré urobil pre Britov, alebo niekedy doniesol originálny. On to nosil v takom obale od starej knihy, tie dokumenty. Oni si tie dokumenty pozreli, prípadne nafotili. No ale nestretávali sa v týchto bytoch vždy. Oni sa stretávali niekedy aj mimo Prahy a stretávali sa po rôznych lesoch, čo vlastne vždy musel ten jeho spravodajský dôstojník ako keby vymyslieť nejakú takú kulehu, ako zakamufliť, že sa tam ide stretnúť s Kročom, tak vieme, aj Eštebe došla na to, že Richard Dearlove často na tieto stretnutia, povedzme, išiel s rodinou, či už išli na prechádzku, alebo na piknik a počas takéhoto pikniku Richard Dearlove odišiel na hodinu, na dve, stretol sa v lese niekde s Kročom, dohodli sa čo ďalej, kedy sa na budúce stretnú a vrátil sa späť na rodinný piknik. Když vezmu tie situácie, kdy sa mi možná takhle spätne mohli vyjeviť nejaké známky toho, že tatínek dělal, co dělal, tak ja bych to videla asi jenom v tom momente, kdy jsme jezdili na výlety a jezdili jsme na neustále ty samé místa. Takže normálně člověk jezdí a poznává stále nové a my jsme měli opravdu své oblíbené 3 nebo 4 a těm jsme se neustále věnovali v pravidelných intervalech 1., 2., 3., 4. Takže to mě potom už v té souvislosti došlo, jestli to třeba nebyla ta místa, kde mělo docházet k nějakým kontaktům. I'm a fisherman. Áno, som rybár. A fly fisherman. Muškár. Maybe that's why we got on. Možno preto sme si tak dobre rozumeli. I don't want to get into the operational details. Nechcem zachádzať do operačných detailov. Ale čo môžem povedať je, že Kroča bol aktívny dôstojník ŠTB, ktorého úlohou bolo pracovať proti britskej rozviedke. Bolo v našom záujme, aby bol vo svojej práci úspešný. Mne by sa veľa nestalo. Maximálne by ma vyhlásili za nežiadúcu osobu, odviezli na letisko a opustil by som krajinu. Riskoval on. Jemu išlo o život. He was risking his life. Ale teď si vidíte teda situace, že on dělal několik let pro britskou rozvědku, že se stýkal se svým řídícím orgánem v Praze nebo v jeho okolí, co to bylo za nervy, aby on to přežil psychicky a aby byl schopen vůbec i zpracovat informace, čili on měl vlastně dvě práce. No, to, že vlastně takhle předčasně umřel v 50 letech, si myslím opravdu, že to je velkou mírou zásluha toho enormního stresu, který při tom, co dělal, vlastně musel mít. Státní bezpečnost založila objektový svazek s názvem SUP a snažila se eliminovat tedy dopady Kročovy spolupráce, snažila se lokalizovat, co všechno Kroča věděl. V podstatě věděl všechno, co se týkalo Británie, takže mohli tu práci zastavit a začít znovu. A pravda je, že velkou ránu zpravodajským aktivitám proti Anglii zasadil už Josef Rolík svojí výpovědí v roce 69, kdy následoval zatčení několika agentů, kteří pracovali pro Československou státní bezpečnost. Ak to dáme do kontextu s tými defektormi, ako napríklad Josef Rolík alebo František August, tak samozrejme tie vedomosti, s ktorými oni utekli na západ, boli dôležité pre Američanov, pre Britov, prípadne pre iné krajiny, ale oni už nemali tú možnosť akože sa vrátiť späť do tých archívov a pozrieť sa, že čo v tých archívoch je, prípadne doniesť nejaký zväzok tým americkým alebo britským službám. Takže tam už je veľmi obmedzená možnosť toho, ako sa dá takýto zdroj využiť. Ale keď máte zdroj, ktorý ešte je priamo pri tých archívnych zdrojoch, tak to je ako keby neoceniteľné. My vlastne dodnes nevíme, jaký je ten rozsah těch krtků, defektorů a tak dále. Že my jsme se vlastně dozvěděli tím naším bádáním v podstatě zejména ty případy,
které byly, dá se říct, neúspěšné, protože o nich Státní bezpečnost se o nich dozvěděla. O těch případech těch úspěšných agentů, kteří zůstali skryti celou dobu a nikdy se vlastně nebyli zveřejněni, ta druhá strana je nikdy nezveřejní, tak se nikdy nedozvíme a nikdy vlastně nebudeme mít jistotu, jestli tady u nás třeba pořád nežijí lidé, kteří spolupracovali s druhou stranou a kteří zůstali prostě úspěšně skryti celou dobu. Nechcem tu podrobně rozoberat jeho motivácie. Boli z časti ideologické. Mal veľmi úzke väzby s Ruskom a priečil sa mu rozsah, v akom Rusi uplatňovali kontrolu nad jeho povolaním. A boli tam aj ďalšie aspekty, o ktorých by som nerád bližšie hovoril. Možno máte aj iný spôsob, ako sa o nich dozvedieť. Z dochovaných dokumentov vyplýva, že Kroča získal od Britov finančné odmeny. Spôsob, ako s týmito peniazmi naložil, sa vyšetrovateľom EŠTB nepodarilo určiť. Keď sa pozrieme na celý Kročov profil, na jeho vzťah s jeho dcérou a na to, ako sa mu zhoršuje rapidne zdravie koncom tých 60-tych rokov, tak podľa mňa je tam ešte aj ďalšia hypotéza, to, že to robil aj kvôli tomu, že vedel, že asi dlho žiť nebude, že má naozaj vážne zdravotné problémy a že chcel nechať nejaké peniaze, aby zabezpečil minimálne túto svoju dcéru a možno aj širšiu rodinu. V tom 90. roku byla vlastně naše rodina kontaktována kanceláří prezidenta republiky. Maminka už byla tenkrát v důchodu a byla doma. A když jsem přišla z práce, tak se na mě vrhla se slovy: něco se stalo, mě pozval prezident na hrad. Tak co? Maminka, protože měla opravdu úžasný smysl pro humor, tak ještě říkala: hele, mně je to jasný. Oni nám sem teďka tady našroubovali všude kamery, nainstalovali. A protože viděli, že jak já se směju Havlovi, že má krátký kalhoty, tak teď si mě kvůli tomu zvou na hrad. Takže samozřejmě tak, to tak nebylo. Takže já jsem teda vyrazila na hrad. Takže tam jsem se opravdu dozvěděla po x letech, co se vlastně dělo. Co tatínek má vlastně, jak mi říkal pan Gerec, za obrovský zásluhy ve studené válce, ale byl to pro mě opravdu obrovský šok, bylo to pro mě překvapení. Já nevnímám komunistický režim jako nějakou běžnou etapu našich dějin, vnímám to jako temnou dobu nesvobody a nemožnosti svobodného rozvoje nejenom nějakých abstraktních práv a svobod, ale vůbec i ekonomického života a osobního života, života lidí. To znamená, jestli se někdo postavil proti tomu režimu, ač mu předtím sloužil, tak si zaslouží úctu, protože čelil nějakému riziku a dokázal se v podstatě vlastně vzepřít tomu systému a dokázal svým způsobem nejenom ho poškozovat, ale svým způsobem se dokázal své minulosti postavit. Jo, což drtivá většina jiných a dalších příslušníků toho bezpečnostního aparátu vůbec nedokázala a dále sloužili tomu stále nesmyslnějšímu systému až do konce 80. let. Teraz pri návrate do Prahy si s rozochvením spomínam na Kroču a na to, čo urobil. Stále k nemu cítim silnú osobnú lojalitu a obdiv za to, čo urobil pre Západ, pretože to bolo veľmi dôležité. A dúfam, že Československo, dnešné Česko a Slovensko, si teraz uvedomia svoj dlh voči takýmto ľuďom za to, čo urobili pre znovu získanie ich slobody.